Máme před sebou vyhlašování už 10. ročníku Česká spořitelna živnostník roku 2015. Samozřejmě Hospodářské noviny jakožto vyhlašovatel jsou u toho už 10. rokem, takže jim moc děkujem. No a já věřím, že tady v Jihomoravském kraji to opět dýchá podnikatelskou náladou. Všichni jste pozitivně naladěni a já jsem rád, že za chvilku ty finalisty uvidíme i tady na pódiu. Já vám dám mikrofon a vy o sobě něco řeknete a pozitivního, pokud možno. Ať třeba i porota, která si teď bere papíry a tužky, si řekne, je to člověk na svém místě, dá mu ještě nějaké plusové body. V finále je taky Pavel Minář, řešení problému IT a práce z Google Apps. Pavel, dobrý večer. Budete se ptát, nebo mám mluvit já? Mluvte sám. Ale můžu se ptát, jestli chcete. Já to zkusím. Zkuste. Dobrý večer, dámy a pánové. Já se teda rovnou přiznám, že jsem tady asi omylem, protože já když jsem slyšel paní Jarmilu, já nepodnikám 24 let. Já jsem živnostník, který má v podstatě živnostenský list čerstvě. Já tady nezaměstnávám jako jiné firmy 10, 50, 100 zaměstnanců. Jo, já zaměstnávám jenom sám sebe. Co dělám, vám taky neřeknu, protože to vám řekne tamhle Ivan a Ondra, kteří jsou teď dneska za odborníky na cloud. A povím vám, co vlastně dělám já. A já vám možná povím, v čem já mám možná unikát. Já jsem byl 18 let zaměstnancem v jedné firmě. Vlastně hnedka po škole jsem nastoupil do firmy a myslel jsem si, že tam vydržím až do důchodu. Ale pak se stalo spousta takových náhod. První náhoda byla taková pozitivní, že se nám narodila s Ivanou dcera Klárka, pak se nám narodila dcera Eliška, což bylo ještě v pohodě. To mě bavilo ještě pořád v práci. Pak se staly horší věci, ta práce mě přestala bavit po těch třeba 16-17 letech. Stres, vyhoření, zdravotní problémy, ale to nejhorší, co mě potkalo, co mě fakt jako v té firmě dorazilo, bylo, když mě povýšili na ředitele. No a to už šlo velmi rychle, já jsem dal výpověď a poprvé v životě ve svých 38 jsem se vyskytl na dlažbě, bez práce a říkal jsem si, co budu dělat. Na pracovní úřad se mi nechtělo, na to jsem strašně ješitný. Do práce se mi taky nechtělo, protože jsem si říkal, odpočinu si, tak jsem si pořídil živnostenské oprávnění. No a pak už to šlo celkem rychle. Já jsem nějakou náhodou vyhrál výběrové řízení na lektora Google Apps a školil jsem tady v České spořitelně Hospodářské noviny. Nějakým nedopatřením jsem se stal Google partnerem, podobně jako Ondra a Ivan. A z nějakého 27. místa jsem se teďka dostal do první trojice a mám třeba strašnou radost, že tady ti dva pánové jsou v té trojici se mnou a i když jsou moji úhlavní konkurenti, tak jsme přátelé. Nějakým nedopatřením jsem s mojí dcerou začal dělat na projektu Hravé snídaně, což není to teda sladké, je to většinou maso. Nějakým nedopatřením se třeba stalo, že moje žena Ivana se jí zalíbilo, jaké to je na volné noze, ještě na mateřské dala výpověď a je teďka také na volné noze. Já říkám, že příští rok, který místo mě bude ona. Já mám strašnou trému. Tak, no a abych to nějak uzavřel, já jsem si užil mé 3 minuty slávy. Všem bych vám přál, pojďte si to sem vyzkoušet do těch reflektorů. Je to strašně fajn, ale mám obrovskou radost, že už můžu jít pryč. Pavel Minář. Děkujeme, Pavle.